Nepřišli jsme žertovat. Přišli jsme vás zabít. Můžete si vybrat smrt podle svého přání. Smrt ve studiu před očima milionů televizních diváků. Vy nevidíte, že se tady něco stalo? Odešel jeden z našich největších herců. Mohla být nehoda? Současně s rozsvícením té lampy bylo pod proudem i to křeslo. Nebo to byla promyšlená vražda? Vy víte něco bližšího té vraždě? A vy víte určitě, že to byla vražda? Napsal lístek na rozloučenou. S Falty jsem se nedalo sebdržit. A jim to zkoušel na jevišti. Já v soukromí. 5 milionů svědků. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.